tam u nového videa, kámo. To je dneska budeme ničit tuhle Nokiu. Nemožné! Nemožné, ty je prasko, k tomu! Oh, dobré! Tak mrdo! Jo, pojde mi to! Jo! Tomu! Níž ho! Zjít to, zjít tu ho zmrda, bo! Pojď! Pojď, jo! Najde, počkejte, bo! Háči, dělá to! Čo? To co ani nevíte? Počkej, já musím ukázat, že jsme. No dobré.